Malé Lázně si teď mohou dopřát seniori v Praze 5. Funguje tam totiž nové wellness centrum, které nabízí kompletní péči o tělo a vlastně i o duši. Provádějí tady pedikúru, manikúru, masáže celého těla a seniori se také mohou nechat ostříhat. O služby je velký zájem. Služby jsou velice kvitované ze strany seniorů, tak máme naplněno a senior, když si sem zavolá nebo přijde sem přímo do centra, tak si může objednat tu službu buď v tom týdnu, kdy je volno, anebo ten další týden máme objednávky až do Vánoc. K dispozici je i speciální vana, ve které si mohou seniori užít masáže vodními tryskami. Vana je speciální, protože má dvířka z boku, aby klienti neměli potíže se do vany dostat. Zatím největší zájem je ale o poctivé ruční masáže, které zajišťují masérky přímo na místě. Nám ty masáže stouply od vlastně otevření, to bylo v září, o dvojnásobek. Takže ty masáže opravdu jsou potřebné. Pedikúru a masáže dosud seniorům zajišťovala městská část v rámci příspěvkové organizace. Jejíž pracovníci docházeli do domácností a nemocnic. Poptávka po obou těch službách byla veliká a to nás vlastně donutilo se zamyslet a naše městská část v důsledku toho upravila celé přízemí domu s pečovatelskou službou na wellness centrum. Tady, kde právě stojíme, to je společenská místnost, která doplňuje fungování našich komunitních center. O to, že ti seniori tady mají celou řadu volnočasových programů a navykli si sem chodit, protože kapacita obou komunitních center už nestačí. Dům s pečovatelskou službou stojí v ulici Zubatého. Do centra mohou docházet seniori z Prahy 5 nad 60 let. Přístup z ulice do centra je bezbariérový. Jan Varga, televize Praha.